tady domnou.cz, tady vás u mého dalšího videa tentokrát. Si zahajeme Minecraft, jo, a je mi 10, tak se Ahoj, tady dávám. domnou.cz a vítám vás u mého dalšího videa, tentokrát z Minecraftu. Začal jsem hrát Minecraft po tom, co mě kamarádi navedli. Takže to mám aspoň jako svíst. A začal jsem hrát rovnou mod IC2. Skoro nic tady z toho neznám. Takže jsem se většinou jich ptal, co jak mám stavět a tak. Dneska jsem postavil větrnou elektrárnu, neboli windmill. A ještě mám jenom dva windmilly, ale to nevadí, dost to dává. A pak jsem si tady postavil akvárko, kudle zásobárnu na lávu, tam když tak vyhazuju třeba krámy, když mám nějaký, třeba takhle, tam vyhazuju věci do lávy, si něčeho potřebuji zbavit. Tak, pak suť, nebo tady tyhle sazenice. Písek, čestka, Koldas, vyhlazený písko, co se šikne, tyčku tam taky lupnu, vlna nedrvá, to si uspořádám. Tak, dovolte tedy, abych vás provedl po mém pozemku. Mimochodem jsme na serveru z IC2, jak jsem ji zmínil, a na serveru B Paradise. Tak, tady je pozemek mých kamarádů, který vám třeba ukážu oni, až budu natáčet, nebo jestli budu natáčet. Tady jsem si rozestavil už jakoby obvodovou zeď. A zde budu mít záhonky ještě. Na ostatní plodnice, na melouny a tak. Melouny. A tady mám záhon, který jsem měl jako první udělaný. A taky to celkem dost vynáší, ale já to nějak moc nesklizím, protože zatím nic moc nepotřebuju. A jako nějak mě to nenutí. Aspoň je to takhle pěkný, jako vyrostlý, jo, to prostě přijde někdo, o, dva vyrostlé. Tak, pak tady mám taky gumovníky, taky bych to měl dostat z tohoto gumu ven, který bych náhodou potřeboval. Ještě taková připomínka. Nedávno tu byl nějaký, už nevím, jak se jmenoval, jestli nějak Vitrek 1, 2, 3 nebo tak nějak. A dal mi tady Minecraft originál, takže bych mu chtěl poděkovat a ještě aby mi napsal třeba tady do komentáře na tohle video, bych s ním potřeboval ještě něco probrat. Tak ať mi ještě tak napíše, ještě tak to ještě zveřejním to v komentu, teda ne v komentu, v popisku, z toho mám depku. Tak, tady si dám, tady mám takovouhle čestku. Vidíte, ne, já moc věcí nemám, já jsem úplně chudej. Tak, tady mám kamennou sekeru, klíč, ten si nechám tady, lítore. Toto, pak jsme ještě torečky si muset udělat. Tak, toto, proč to spadlo? A takhle. Tak. Já jsem si kouklil vlastně dřevo, že jo. Jo, takhle. No, červená. Tak, a kolik mám level? Nic moc. Tak, čeho máme hodně? Tady mám všecko za... To nejde, zlatý, ze zlata se to moc dělat nechce. No, mám tady dia, tak udělám dia. Když jste to vy, tak udělám dia krumpáčiš si ještě jeden. Ale fakt jenom jeden. Tak, diamant, ty si zase uložím zpátky. A ještě tady mám enchant table. Engine mám na expedy levely, nech toho pocem. Tak, tady už mám jeden dia krumpáč, jsou činnosti dvě. Tak, ještě si musím schovat breč. Meč, ten si asi brát nebudu. Takhle. Mrkev, diamant, prkno. Jo, ty diamanty musím ještě schovat. Co to je jako toto? A jo, tyčky.
Tak street up, ten si, street up, ten si nechám. Ještě mi dám gumu a půjdem těžit. Vám, že aspoň, asi chtěl bych to vydat aspoň 20-minutový. Ať aspoň něco natěžíme. Tak já teďka si ještě tam, kde jsme teďka byli, to byla moje taková kutilno dílna, kde jsem dříve jakoby jo, kraftil svá jakoby věci svý. Já jsem si za nezapomněl zaplít zvuky. Ahahaha. No už tam tady tam, no to je jedno, kašlu na to. Jo, jetpack jsem si taky udělal. O, braille, o, jetpack mi došel. Musím se teď dobít do bedboxu. Tak, op. Tak, ty brýle jsou fakt luxusní, co jsem si udělal. Fakt se mi líbí. Brrr. Tak, pak tady má takhle. Nabiju si aspoň jetpack na trochu, na nějakou. Zkusím si zaprivejtovat bedbox, ale jestli to bude. Jo, jde to zaprivejtovat. No, nechám si nabíjet jetpack. Tak, a jdeme těžit. Tak já tady mám svoje doly. Akorát já tady mám zabedněný, protože ty kamarádi, co mě vyprovokovali, jak jsem o vás říkal, tak já tady už tady nemám resku. Oni mi senka tu lezou, takže já si to vždycky si to zastavím, aby oni mi senka nelezli. Tak a vzhůru do světa kamenů, diamantů a všech možných, všech možných rud. Co mám tam? Tam nic asi. Je, ty torčky jsem si zapomněl udělat. Je, já jsem zapomněl udělat torčky ještě. Ještě jsem o nich mluvil. 10x nějaký uhlí, to má 10, tak 40 torček by mohlo stačit. No, tak ty mám torčku, tyčku. Tak, no, ještě udělám nějaký tyčky. Potřebuji ještě uhlí. Třeba uhlí a tak uděláme si hon na diamanty. Asi zkusíme, kolik jich vytěžíme. No, to by mohlo stačit. Taky mám diamantovou čestku. Mi taky nějaký týpek dal za 3 lapisy lazuli. Taky tam mám ještě bránu do Netherlandu. Kam momentálně nepůjdu, protože mě tam taky hodněkrát už zabili. Tak zase postavím. Torčky mám, jídlo taky, krombáče taky, tak už snad může mít. Tak běžím. A aby se Minecraft panaček nepočural strachy. Bam, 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 bam. Utíkej, utíkej. A láva, samá láva, samá láva. Tady jsem zkoušel těžit, ale samá láva. Takže já jdu sem, že jedině tady není samá láva. A hop. Čekaj, jestli tady tu tabulku. Jo, už jsem v 7. vejšce, jo. Jsem týpek. Sedmička, vejška. Tady už mám tmu. Jsem asi skončil. No, tak to je třeba tady někde vyprostřed, jestli něco bude. No, tak těžím. Těžba. Až. To mě vyštve tady toto. Když ty mám já všude hlínu, máš jste na 7 kosíček nad bedrokem a máte tady hlínu prostě, jo. To je úplně dementní. Tak, doufám, že nějaký dia se zadaří najít. Tak našel jsem zlato.
Bych potřeboval ještě najít nějaký železo, už mi dochází železo. Železo! Tak, tak ještě jedno z těch kamarádů bych chtěl zmínit kvůli tomu, že taky natáčí videa na YouTube a natáčí videa z Minecraftu, takže taky bych byl rád, kdybyste mu pomohli, protože ty videa jako celkem jsou dobrý, jako na to, že tam má prvních pár videí, tak to ujde celkem, i když někdy jako ty. No, se podívejte. Teďka momentálně zase natáčí videa z Metinu. Kouknu, kde jsem, jestli kolem nejsou nějaký rudy, taky se mi párkrát stalo, že jsem šel kolem diamantů, ani jsem si jich vůbec nevšiml. No. Slyším tu někde zombíky. Co mám tady? Jo, to je toto. Tak, jaký jsem hloubce 7. Co mám tady? To jsou asi tyny. Jo, to je lít. Jo, tady mám uránium do elektrárny. Tak ty mám, co je toto? No, tak jdu těžit tady. No, radši kámen. Bum, bum, bum. Tak, taky se mi podařilo už najít i iridium, který tady je velice drahý. Jejda má neštěrk. Nesnáším štěrk. To je tady červený. No, tak jako pudál. Zase štěrk. Kolik tam toho štěrku je? No. Má to jenom takhle kolem toho štěrku, že se nechce čekat zase než tou prokopu. Co máme tady? Ferous. Ferda, Ferda, Ferda. Tyjo, co to je? Tady už jsem všude těžil, nebo co? O, železo. Asi na bedroku. Tak, ještě. No, jsem zase na konci, no, co to je? Je to nějaké moc komplikované. To taky někdy jsem měl branch mine. Bedrock. Haha, bedrock. Tam nic není. To vypadá tak, jako by tady měl někdo postavit mob trapku. Pomalu lezu po vršku. Jakože by tady něco bylo. Krát redstone. Dostávám hodně na XP peníze za redstone. Ale jako na potvoru nemůžeme najít žádnej dia. Jo, měl jsem tolik dia, jsem našel. Jako na potvoru žádnej nemůžeme najít. Co to je toto? Co to je? To není možné.
tady zase Oho, železo, železo. Železo. Železo, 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 železo. Uhlí. No, a jo, uhlí, uhlí. No, sakra, jak jsem se utopil, máme. No, tak kopej trochu. To je taky uhlí. Já dia, dia, dia. Jo, mám dia. Nevím jedný jak to. Fail, co to je? Já jsem se tak radoval už. Mám tady jenom jedny dia. Jak to, že tady není už žádný dia? Když nejsou už žádný dia, co to je? Někdo zapomněl, nebo? No. Zase redstone. Ať aspoň něco na XP. Zase jsem někde. Ve své chodbě nějaký. No tak. Já jsem asi šel, že jo. No tak. Tak sekej, sekej. Ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek. O, tamhle máme redstone. Jo, redstone. Je jo. Minutka ticha, nebo to spíš nebyla ani minutka. Abych to věděl, že s tím těžením asi přestanem. Já bych to musel být, to bylo na dlouho. Když já nic najdu. Zde vytěžím tu uhlí.
suicide mode, protože... by bylo po kvotřes, abych si nic nepostavil. To se v podstatě furt aktualizujou. Oh! Smaragd. Ne! Co to? Aha, jsem zase nažranej. Nebo jsem moc vysoko na diamanty. No nic, já bych to věděl. Víte, že už to ukončím. Co to bylo? Ne! Vyzmecí, malý! Nic ani nepadne. O. Co to je? Co to je? Za malý zmetky tohle. Ne! Ne. Domů. Oh, jsem doma. Trochu se mi to laglo. Trošku víc. A nějak dobrý. Tak, trochu mám takovou elektronickou dílnu. Tak, tady mám, jo, co jsem vám ukazoval, já jsem si měl jako ještě zdroj vody, k ničemu, že tady jsem mýval dřív záhonky. To by bylo z tohle dílu všecko, můžete se těšit na další, teda pokud budete chtít, tak já můžu natočit další z Minecraftu a zatím ahoj.